jsme tady vlastně uprostřed krásný pražský přírody. A stala se taková věc, taková kuriozní, že vlastně jsme měli dneska být ve zkušebnách, kde doma zkouším, ale bohužel jsme se do zkušeben z technických důvodů nedostali. A proto tady musíme jít v této kose. Takže přátelé, já se předem omlouvám, že se mi bude trošku klepat pusa, ale je fakt hrozná zima. Takže se nezlobte a jdeme do toho. Vlastně můj děda, to je muzikant teďka, už máme přes 80 a hraje na trumpetu, na piano, a je to muzikant těle mi duší a vlastně moje maminka, tak ta byla po něm a já jsem se po mamce a takhle se to vlastně z kolena na koleno. Teď jsem vyrůstal, vlastně mamka mě přihlásila na piano, když jsem byl malej, když jsem teda nechtěl moc a takhle to vlastně, takhle jsem začal no, tím pianem. Tak já se přiznám, že já jsem hrál 2 roky na piano, ale já jsem měl fakt problém cvičit. Mě to vůbec jako nebavilo. Já nemám rád, když něco jako musím. Já mám rád, když to je prostě z mojí vůle. A když jsem necvičil a paní učitelka Vacíková, kterou teda zdravím, protože jsem ji neviděl třeba 20 let, tak mě vlastně požádala po 2 letech, jestli bych nechtěl náhodou chodit na trumpetu, že se uvolnil místo. Tak jsem si řekl, ale jako jo, to budu mět, aspoň umět jako nástroj další. Takže jsem takhle jako chtěla zbavit a já jsem vlastně přišel na trumpetu a hrozně to chytlo ta trumpeta. Ale v tu dobu jsem ještě závodně plaval a protože jsem se rozhodoval, jestli plavání nebo ta trumpeta a to plavání mě zabíralo fakt hodně času, protože jsem měl tréninky každý den, tak jsem napřednost tomu sportu a trumpetu jsem odsunul. No a kytara nastoupila vlastně, že bylo 15 nebo 16, tak jsem byl na táboře a tam jsme dostali jako tým naučit se. Já jsem nikdy nehrál na kytaru a měl jsem jako za úkol za týden se naučit jednu písničku. Už vyplouvalo Jambi, zvedněte kotvy. Už vyplouvalo Jambi. A jak jsem se nabušil nějak. Nějaká 4-akordovka. No a od té doby vlastně jsem znal takový ty 4 základní akordy a na 4 akordy, že ho zahraješ celý koncert, takže pohoda. Tak já jsem byl dřív tak strašně blázen do sportu, úplně jako, že jsem měl 2fázové tréninky každý den, do toho posilka aikido, jsem úplně, a ještě jsem se ráno a večer cvičil, takže jsem byl takový blázen sportovní. A takže proto jsem dal přednost tomu sportu, co mě hrozně bavil. No a teď poslední dobou jsem se zase hrozně vzhlídnul v té hudbě, protože jsem začal skládat svoje věci, psát, dřív jsem vlastně nepsal. A mě teď strašně baví psát jako své věci. A fakt jako asi největší hobby, že vezmu kytaru prostě a napíšu novej song, mám z toho hrozně dobrý pocit. A navíc mě to samozřejmě i živí a baví. Takže vlastně sport vlastně šel stranou a navíc ten sport bych stejně mohl dělat v nějakých třeba 40. A tu hudbu můžeš dělat prakticky, když mi nevypadnou hlasivky jako až do konce života, takže a celkově prostě ta hudba mě hodně víc naplňuje a zaběhat nebo zaplavat si jdu do dneška jako vždycky rád, ale už profesionální dráha, tak přece jenom už mi není 16, takže ta hudba vítězí. Nelituju toho vůbec, ale vzpomínám na to jako na skvělou zkušenost, protože jsem byl vlastně na Ježkově konzervatoře a tam je hrozně těžký se dostat. A já jsem nikdy nebyl takový ten, co by absolvoval prostě celou zušku. Vždycky jsem uměl noty jako tak jako trochu. Tak jsem si říkal, já se nemůžu dostat. A já jsem se tak nadrtil před těma přijímačkama a dostal jsem se tam. A hrozně mi to, jako já jsem měl největší radost, jednu z takových těch největších radostí v svém životě, že se dostaneš na nějakou svou vysněnou školu. Ale pak vlastně já jsem ještě u toho studoval ve výšku a bylo to vlastně 2 různé sféry, že jo. Moji vrstevníci na výšce a pak konzervatoř, kde byli i prostě o 5 let mladší, nechci říct děcka, ale to mladší lidi. Takže to byly takové 2 sféry a navíc na té konzervatoři byla hrozně důležitá docházka, takže se mi to špatně křížilo s výškou a navíc se to fakt jako moc nebavilo pak, protože zase jsem se musel učit jako na piano, musel jsem se učit tohleto a mě fakt baví, když prostě vezmu kytaru, když chci a tvořím. A ne, že musím, takže jsem odešel po roce
necelým, ale vůbec toho nelituju, protože do dneška mám vlastně pár kamarádů z konzervatoře, do dneška jsem v kontaktu s panem profesorem zpěvu, takže skvělá zkušenost, která mi zase hodně dala a posunula mě zase někam dál. Tak v New Yorku jsem vlastně, to bylo myslím, že 2010. A studoval jsem normálně angličtinu, já jsem byl prostě na anglický college, kde jsem bušil angličtinu měsíc a bylo to vlastně přímo v Empire State Building, takže to bylo taky zajímavý. A zase hrozně na to vzpomínám, protože jsem s tam udělal skvělý kámoši, hlavně ze Španělska teda, který mi teda moc nepomáhali s tou výslovností, že jo, čili Španělové, ale skvělý kámoši a do toho vlastně jsem pak letěl na Floridu se svým zase kámošem z Turecka, protože jsem dělal delegáta v Turecku, jako skvělý kámoše z Turecka. Tak jsem za ním letěl na Floridu, jsme projeli Key West a to skvělý život, ale úplně, jestli bych chtěl bydlet v New Yorku, tak asi ne. Asi spíš mě láká jakoby ta hudba pro tu Evropu, no. No samozřejmě Česko prioritní, kdyby to šlo někam dál, tak Evropa zatím. To je můj sen, ale Amerika, i jakoby jsem se všechno zjišťoval, i nějaký jako víza a zelená karta, tak je to hrozně jakoby těžký se tam takhle ukotvit. A abych tam prostě jel opravdu s tím, že si vezmu nějakou holku a kvůli tomu tam budu, tak to se mi úplně nechce. A přece jenom já jsem takový jako patriot, takže mám rád prostě Čechy a přírodu, takže já když chci někam, tak si takhle odjedu, odletím na pár týdnů, ale vždycky se rád vracím domů. Tak vlastně já jsem studoval zrovna v Belgii, když jsem studoval vlastně na vejšce zase, na Erasmu. A dozvěděl jsem se o tom castingu a říkal jsem si, hele, tyjo, nic za to nedám, možná to bude nějaký odrazový můstek, který mě zase někam posune. Říkám si, každá zkušenost dobrá, tak jsem to vlastně vyzkoušel, tak jako random. A ono mi to vlastně houplo do toho semifinále. Takže takový jako docela nečekan. Tak songy si teď jakoby zásadně tvořím sám, hudbu i text. Ale jako co se týče produkce, tak to mám své takový dva producenty, takový kamarády, který se kterýma toho spolu produkujeme. A hodně o tom mluvím. Takže samozřejmě se nechám poradit, protože to jsou profesionálové. Ale vědějí třeba, že tenhle ten akord prostě není úplně, že to je moc třeba folk, moc táborákový, jo? Že se nechám takhle poradit při těch věcech, ale třeba beat nebo nějaký zvuky, tak do toho hodně mluvím. Takže jsem vlastně od začátku až do konce u toho songu a snažím se nechat poradit. Ale to je to všechno autorský. Říkám, jak se do toho člověk dostane jednou, když se všechno píše sám, tak podle mě pak už jakoby nikdy nechce, aby mu to psal někdo jiný, protože pak najednou tam není to jeho srdce prostě, takový to nitro. A mě by se pak už asi ani nechtěl jakoby zpívat cizí věci. Takže tak jako přirozeně si to píšu sám. Když jsem měl ty kapely, tak vždycky jsem měl takovou vizi, že bych jsem chtěl být prostě solový zpěvák, samozřejmě hrát s kapelou, ale být prostě solový zpěvák kytarista, který prostě zahraje jen tak s kytarou. Prostě takový folkař, takový písničkář. A vždycky jsem měl takovou vizi a zatím jsem šel. Takže vlastně s těma kapelama, co jsem byl, tak to byl takový transfer, bych řekl. I nabírání zkušeností, prostě zase mě to trošku více vyspívalo. A vlastně tím jsem se i naučil, když jsme jako tvořili v těch kapelách jsme i tvořili jako nějaký ty linky a hudbu, tak tam jsem se vlastně i naučil jakoby být takový soběstačnější a víc si jako věřit, prostě, protože v tom skládání těch textů a hudby, tak je to hodně o tom jakoby nebát se. Já jsem z začátku, když jsem napsal text, tak jsem si říkal, ale není to blbý prostě. A pak jsem si říkal, to není dobrý. Ale pak mi dokonce zpěvá kamarád Voxel, tak mi jednou řekl, hele, ten song, ta zrska, to je fakt dobrý. A já jsem tu zršku napsal asi za hodinu. A já jsem si řekl, hele, fakt jsem to vydal, má to strašně moc zhlédnutí na YouTube. A řekl jsem si, když jsem udělal song za hodinu a líbí se takhle, tak si říkám, tak to možná má nějaký potenciál. A pak jsem začal na tom víc makat, víc psát. A je to vlastně trénink, jo? Jako každý jiný, takže si myslím, že i to textování, že se každý může trošku jako vybrousit, vytextovat. A nazdar.
a čím víc člověk hraje pak s těma slovama, tak zase to posouvá někam jinam, že jo, prostě pak se víc hraje s těma slovama a nebojí se a pak se v tom pár člověk najde a je to jak vášeň prostě. Takže další zkušenosti, no. Hele, bylo to dost spontánní, protože my jsme s Leošem spolu vystupovali na pár akcích a mi napadla věc, já jsem měl, píšem si svůj sen, který se teda původně jmenoval Vzácnej sen. Skvělej sen, skvělej sen. Tak jsem ho měl napsaný přes rok a půl, ten song, a hrál jsem ho občas na koncertech a byl hrozně oblíbený. A mě napadla právě věc, že bych to s někým udělal ve featu a já mám vždycky rád takový netradiční spojení. Tak mě právě napadl Leoš, že by to bylo takový fakt nečekaný hrozně. A já jsem mu vlastně volal se den před Vánocema, že teda mám takovýhle nápad. A on řekl, že neříká ne, neříká jo, že má rád moji tvorbu, ale že se napíšem v lednu. No já jsem mu pak v lednu poslal demíčko. A on hned na tu první dobu prostě řekl, tohle to je fakt dobrý, jdem do toho. A takhle vlastně, ale vzniklo to fakt, jako ta myšlenka vznikla hrozně spontánně. Vzal jsem telefon, zavolali jsme si a bylo to. Takže takový, já mám vyzkoušený, že většinou ty spontánní věci většinou dopadají jako dobře a má člověk z toho dobrý pocit, protože kdyby to nevyšlo, nebo kdyby se to prostě dopadlo špatně, tak se říká, a jak to bylo spontánní, tak jako, tak se stane prostě, no, nevyšlo to úplně. Ale když se spontánně vyjde to, tak z toho má ještě double radost jako člověk, takže tak no. Určitě, tak já teď vlastně, teď teda letím na Mauritius, ale jakmile se vrátím, tak budu vydávat svůj vlastně pilotní single z nového alba, který se jmenuje Doteky. Taková srdcovka, klip už je vlastně natočený, teď se jenom stříhá. Hodně jako náročný klip na lokace, takže Doteky, to je můj další single a s dalším singlem, který se teď rozhoduju, který bude po těch dotekách třeba v březnu, březen, duben, tak vydám právě svou druhou desku autorskou, která se jmenuje vlastně Doteky, stejně jako ten pilotní single. Takže teď makám na desce, vlastně především jsem nahrával do noci u Dalibora Cidlinského, což je právě můj kamarád a producent, který právě produkuje třeba i Xindlake, Tomáše Kluse nebo Marka Ztraceného. A teď makám na desce a vlastně souběžně už makám i na ty další desce, protože já mám fakt strašně moc songů, takže už vybírám i na tu třetí desku, co mě to hrozně baví. No a do toho samozřejmě teď se bukují koncerty, takže léto bude nabitý koncertama, se těším. Na tom CDčku Doteky tak bude asi 11 songů, 11 nebo 12. Já jsem nejdřív teda, jsem si říkal, že tam mám 15-16 jako na prvním albu, ale říkal jsem si, že to je škoda, protože já třeba mám rád, když je to překvapení. A já nemám rád, když je na albu hodně songů a pak na ty songy mám dodatečně točit klip. Tak už se mi tolik nechce. Mám rád, když to je takový to překvapení, když přijdu úplně s novým songem. Takže dám asi 10, 11, možná maximálně 12 věcí na tohle album a zbytek těch jako nejlepších tak nechám na ten třetí album, který vyjde 2019 třeba. Ale za měsíc to záleží, jo. Záleží na sezóně, samozřejmě nejvíce léto, kdy jsme odehráli třeba za měsíc 25 koncertů. Ale takže jako 2017 byl skvělý rok, sice hodně náročný. Fakt jako je to náročný třeba přejezdy z Moravy do Karlových Varů, prostě úplně jsem byl mrtvý, ale baví mě to pořád. A letos vlastně, nebo 2017, tak jsem odjel asi nějakých 130 koncertů za rok. A tenhle rok 18, tak to bude o něco míň, ale takže, ale myslím si, že to taky bude kolem toho kila. Tak je to moje taková srdcovka. Ona vlastně má, on to málo kdo ví, ale má českou verzi, která se jmenuje Nezapomeň. Ta vznikla nejdřív, to jsem napsanou vlastně taky rok a půl asi. A jelikož jsem teď trošku začal psát v angličtině a zrovna právě jsem se dozvěděl o Eurovision, tak jsem si řekl, že by jsem mohl tuto tu ještě nevydanou věc napsat do angličtiny. A hrozně mi to sedlo. Já jsem se toho bál, protože já vlastně ty své songy de facto překládám do angličtiny. A tohle je takový jako až, bych řekl, i v češtině takový poetický. Tak jsem se bál, jakoby, jak se s tím jako vypořádám. Ale hrozně mi to sedlo. Docela to bylo napsané i rychle. A hlavně jsou jako fakt emoce. Jako je to o nějaký mý zkušenosti životní a je to pro mě silný song hodně,
takový emotivní, že to není jenom prostě vyberu super slova, aby se to líbilo lidem, ale je to fakt jako i v tom kus jako mýho já. Tak to, takže taková srdcovka, no. Já mám všechno takový, já to mám rád prostě, když to není jako takový jako výběr super slov, ale když to mi jako něco prostě, na co pak, když se pak kouknu, až mě bude 80, tak se mi vybaví se ty pocity prostě a budu to ukazovat svým vnoučatům, no a tak prostě srdcovka, no. Takže, přátelé, jestli chcete podpořit můj song Never Forget, tak budu strašně moc šťastný za vaše hlasy. A takže pokud se vám líbí tenhle ten song, tak můžete hlasovat prostřednictvím aplikace, kterou najdete někde tady. Stačí se zdarma stáhnout a hlasovat pro toho interpreta, který se vám líbí. Já vám děkuju moc za každý váš hlas a za váš čas. Moc si toho vážím. A jestli to vyjde třeba někdy, tak udělám maximum, aby jsem reprezentoval Českou republiku co nejkvalitnější hudbou a zpěvem. Takže děkuju moc a mějte se krásně. Ahoj.